dans le cœur de mon village. Écoutez, je vous en prie, il y a la rivière qui chante. Left. Only one day. We are leaving the others. We are going away. No, bude Sliška Matonoha, proč točí polský film? Jirka Spáčinová. No, já tam nejsem napsaný. No ty vole, já tam nejsem ani na fotce. Tohle, jestli chcete, aby vám lidi rozuměli, tak si to musíte vydřít. Miju, Míšu. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Ahoj. Hezký den, vážení a milí, známá znělka soutěže pro každého oznamuje, že je tu další AZ Quiz. Co pak? Máš pocit, že mě zná, že jsi mě viděl v televizi? On to tak prostě má, rozumíš? Když je v televizi, tak je Zahavláta, a když dělá umění, tak je Daniel. Poláci trvají na tom, že tu hlavní roli musí dát Polka. To je přece tvůj film, jaká Polka? Grant vyšel, takže jedem do Polska. Ty vole, to bude film jako Brno! Už víš, kdo to bude režírovat? To si děláš prdel, ne? To nám říkáš teďka, vole, že to bude režírovat budeš. Stop! Marko, proč neříkáš to, co je v textu? Pardon, Honzo, ale já jsem ještě nepromluvil. Ahoj. Můžeš mi nesrat. Přestaň tohle dělat. Že jsem docela známá herečka, nebo to aspoň si myslím. A já tady prostě nehraju samu sebe, ale produkční. Jak se řekne, jsem ztracený. A, zakupiony. A když já jsem zakupiony, tak ty mě ale musíš Šukať. Polský humor za polské peníze, jasné? Je to prostě scéné. Normální magor. To je magor, vole. All my money back. Ne, tudy ne, musíme spodem. Byla velká chyba točit s Polákama, velká. Zadíl k doktorovi, ty! Magore! Kudy zles to Matonoha. Prosím, paní, ne v obličeji, já jsem herec. Tohle to třeba není ta pravda pro diváka. Jak vy víte, že to je pravda? Tohle třeba není pravda, i když to je pravda třeba.
Was macht der Tod? Stirbt der Mensch ganz? Die Wissenschaft besagt, dass der Tod existiert. Aber das Leben gibt die gleiche Antwort. Du willst doch Geld von mir haben. Wieso, wie meinst du das? Ich habe für dich kein Geld und keinen Lebenssinn. Was läufst du hier herum mit gerafftem Kleid, du kleine Hure? Und, wohin bringt dich das? Weißt du das? Nein, weiß ich nicht. Was ist mit deiner Fantasie? Ich habe keine Fantasie. Dafür habe ich was Besseres. Ich habe einen Plan. Wir sind entdeckt. Wer? Das Mädchen hat zu mir gesagt, ich sei der Mörder. Sie sind also entdeckt, nicht ich. Ich bin der große Wagner! Soll ich dich abmessen, ne? Der sehr große Wagner! Ich bin Faust. There's one thing you should know about me. I specialize in a very specific type of security. Subconscious security. You're talking about dreams? Mr. Cobb has a job offer he would like to discuss with you. Like a work placement? Not exactly. We create the world of the dream. We bring the subject into that dream, and they fill it with their secrets. Then you break in and steal it. Well, it's not strictly speaking legal. It's called Inception. Already. I think I found a way home. And this last job, that's how I get there. Dreams feel real while we're in them. It's only when we wake up that we realize something was actually strange. This was your responsibility. You're not prepared for this.